Ahoj, vítejte v Integray. V tomto videu budeme hovořit o konektorech Boldem. V Integray máme několik konektorů Boldem a dnes si probereme konektory Create or Update Contact, Send Transactional Text a Send Transactional Email. Boldem nabízí automatizované marketingové nástroje, které zahrnují personalizovaný e-mailový marketing, automatizované pracovní postupy pro úkoly jako připomínky opuštěného košíku a dodržování GDPR. A analýzu chování zákazníků. Jejich platforma také obsahuje generování textu pomocí AI a AB testování pro optimalizaci marketingových úsilí. Create or Update Contact Connector vám umožňuje efektivně spravovat informace o kontaktech přidáváním nových kontaktů nebo aktualizací stávajících. Můžete zahrnout vlastní atributy pro personalizované záznamy a zajistit, aby všechny kontaktní informace byly aktuální prostřednictvím synchronizace. Send Transactional Text. S tímto konektorem můžete přizpůsobit obsah SMS konkrétním transakcím a zajistit, aby důležité zprávy byly odesílány okamžitě. Také se integruje s pracovními postupy pro automatizaci procesu odesílání textových zpráv. Send Transactional Email. Tento konektor vám umožňuje personalizovat obsah e-mailů pro důležitou komunikaci a automatizovat plánování a odesílání e-mailů. Navíc poskytuje analytiku pro sledování a zlepšování výkonu e-mailů. Pojďme se podívat, jak fungují v praxi. Tu máme konektor, ve kterém simulujeme příchod dat, které zadávají základní údaje kontaktu. V dalším kroku posílám tato data na Boldem konektor, aby kontakt vytvořil. Potom následuje krok, ve kterém si zadáme požadovaný text zprávy, kterou potom pošleme na tento vytvořený kontakt. Po tomto kroku následují dva boldem konektory, jeden na posílání e-mailu a druhý na posílání zprávy. Boldem konektory mají stejnou konfiguraci, je potřeba zadat Client ID a Client Secret. Teď stačí už jen spustit úkol a kliknout na tlačítko History. Tu můžeme vidět, že úkol doběhl úspěšně. Když klikneme na Data Snapshot, můžeme vidět údaje o kontaktu a detail odeslané zprávy. Na platformě Boldem můžeme vidět, že byl vytvořen kontakt s údaji, které jsme zadali v Integray. A zde můžete vidět odeslaný e-mail. Takže kontakt byl vytvořen a zprávy byly odeslány. To znamená, že vše proběhlo podle plánu. Data získaná pomocí těchto konektorů mohou být využita napříč celou platformou Integray. Nezapomeňte nás sledovat, odebírat a dát like. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte nám napsat. To je vše pro toto video. Děkujeme za sledování a těšíme se na vás u dalšího videa.